Tak je to check tech, jo? Aaaa, on je v paláci, chraň mě někdo, modrý, chraň mě, zelenej teda. Zelenej, dej si ho k snídaní. Ne, fakt bez randy, ale. Ne, nebudem tady přece kempit zelenej, vole. Říkáš srandu, ne. Já jsem dostal headshot, další headshot. Zase jau. Co ti to tka malý, co se mi směješ, vole, a čumíš tam na mě jenom? Asi konektor. Nevím, to jistě. co jako? Kriminál. Co se mi směje, ne, vidíš to? Konektore. Konektor, no. Čivo. Co právě se furt ještě směje, ne? Prej ty vole, pomož mi vole, ne, on tam stojí vzadu. Já jsem dostal něco, to další něco. Ček, tak šel do přistřelky s nožem, okej. On se mi ještě spět, co mu je vtipnýho, vole. Hej, nebyli na tom Ačku všichni. Jo, já myslím, že jo. Hej, jdem na Ačku znova, sranda? A ty za mnou nechoď, vole, já už po tobě nechci záchranu. Profesionální flash, dívejte se na to, jo? Au. Au. Týpek má líb, jo? Je ten v džungli. Já ho nemůžem trafit. Mám. Nemůžem ho trafit. Ty to tam skýš to tak ujebu. Můžeš to plantovat? Nemůžu, zabijím. Killuju, ne? Sbírám killy. Hej, po mě někdo střílí. Po mě někdo střílí. Ty hovado. Vole, on vidí... O, ne, to jsi nebyl ty. Hovado jedno. No, vole, kupíš mi armor teďka, brácho. No, to by hodně smoke, vole. Jdem Bčko? On se směje, vole, všemu, co řeknu, ty vole. Já řeknu Bčko, on se směje. Nevybějte, vole, jsem tady dva. Jo. To čo bylo za zásluhy, kakot. Nemám čas, killuju. Plantuju. Co ti jeme? Co se sněš, vole? Dělej něco. Kde jde, vole? Jde z apartmánu bez tak, vole, já to vidím. Já to cítím. Nejde z apartmánu. Z kamade, kde je? Řekni mi, já chci kill. Na schodoch, short. Počkej, toto jste zapomněl. Další mrtvé, kde je další? Apartmán, já jsem to říkal, bot. Zabil si bota, good job, good job.